Ano, já troufnu tvrdit, že všechno bude fajn, alespoň tu následující hodinku, protože vedle mě sedí, já se omluvám za tu šťabajznu, ale Jana Švandová. Janičko, krásné, dobré dopoledne, vítá tě Radio Café Vinohradská 12 a všichni posluchači Blízkých setkání. Krásné odpoledne všem. Já děkuju za tu šťabajznu, protože já bych chtěla tou šťabajznou zůstat až do smrti. Ale to přece si, to přece no, si. No tak jasně, no tak člověk, já si myslím, že to je o tom, jak člověk k tomu životu přistupuje a že by v tom životě měl být pozitivní, něco pro sebe dělat, měl by občas se víc usmívat než normálně a ráno, když se probudí a vidí se v zrcadle, aby si neříkal, Ježíš Maria, to vypadám, ale říkal si, to je krásný člověk. To je hezký, to se naučím i já ráno, ale víš co, když potom někdo jede metrem nebo autobusem a usmívá se, tak v dnešní době působí jako blázen, protože většina lidí, a já nevím, jestli to taky vidíš, jsou takový jako zasmušilí a mírně naprdnutí. No tak to jsou, pravda, že teď v současné době je člověk moc nevidí, protože jsou přikrytý rouškou. A já jsem dokonce viděla v televizi, že jedna americká firma vymyslela dávat na ty roušky obličeje těch lidí, takže se jako překopírujou. Takže ty jedeš třeba v metru a teď tam je člověk s rouškou a pod tou rouškou je naštvaný, ale na té roušce se usmívá. A má ten svůj úsměv. A má ten svůj úsměv, což je krásný nápad. Ale to já bych byl ještě radši, že bych si koupil jako cizí úsměv. Proč mít svůj, víš, jako? Ale, no proč tak bych neměl mít Breda Pitta, aspoň bych měl rovný zuby, to by bylo krásný. No, to by bylo jako, krásný, to by bylo, ty tě máš rovný. Ale ještě, ještě bych chtěla říct k tomu, jak prostě lidé jsou často naštvaní, často agresivní. Já si myslím, že to hrozně ubírá na životě. Protože když se člověk směje, tak je ten život pozitivní, i když často to ti není do smíchu. A myslím si, že každý z nás by trošku si se měl nad sebou zamyslet a říkat si, přeci jenom je krásně svítí sluníčko, už nemusíme mít ty masky pořád, snad konečně začneme normálně žít, snad začneme pracovat, nebudeme vzájemně se napadat a bude nám zase dobře. Tak to je tak, to bych tak jako byla ráda, kdyby to tak bylo. Ale ještě chci říct k těm lidem. Mně se stalo v metru, že já ráda jezdím metrem, protože metro je pohodlné a všude seš včas, tak mně se stalo jednou v metru taková příhoda. Stojím, čekám, až to metro přijede a teď jde ke mně taková paní, se sune ke mně a já si říkám, je, to asi bude chtít něco podepsat, tak se na ní tak usmívám a ona tak naštvaná ke mně přijde a řekne, to jste na tom hodně špatně, když musíte jezdit s náma metrem. Protože má pocit, že česká herečka jezdí limuzínou, hvězdatých rozměrů. V tu chvíli vlastně mě tak vyrazila dech, že pak, když jsem do toho metra vešla, říkala jsem, ježiš, sakra, že mě nenapadlo říct něco vtipného, nějaký vtipně odpovědět, ale mě to skutečně v tu chvíli tak jako jako mi vyrazila dech, že jsem nebyla schopná jí odpovědět. Člověk je chytrej až potom, ano. A dneska si přijela autem teda zrovna. Jsem přijela autem a v tom autě jsem jela. Říkala jsem si, tak jak dlouho budu moc ještě jezdit tím autem? 10 let, 20 let? Protože ten život strašně letí. Jo, já myslel, že máš nějaký starý auto, jakože se bojíš, jak dlouho pojedete. Ono nejde o auto, taky, ale o tebe. To taky mám, ale to ještě mi nějakou dobu vydrží. Ale jde vlastně od mě, že jo? No. Protože já dneska to auto mám jako pracovní prostředek, protože často potřebuju se někam dopravit, jako dneska třeba jsem do rádia z chalupy a musela jsem přijet autem, takže jsem právě si v tom autě říkala, no tak to jsem zvědavá, jak dlouho mi to ještě vydrží tím autem jezdit. Byla bych ráda, kdyby mi to dlouho vydrželo, kdyby mi to dlouho myslelo a kdybych dobře viděla. Tobě, ježišmarja, no tak krásně, no. Ale já musím říct, co jsem zapomněl vlastně říct na začátek, skvěle ti to sluší, vynalezla si elixír mládí, nikdo by ti nehádal ani 50, vypadáš úžasně. Každý rozhovor
začíná víceméně těmito slovy. Že tě každý pochválí, upřímně řečeno, a troufnu si na to se zeptat, protože už se pár pátků známe, neštve tě to už malinko, že by někdo přišel a radši řekl, vy jste hrála v téhle divadelní hře a byla jste úžasná, že všichni jako říkají, že v tvým věku vypadáš krásně, jako kdyby v tvým věku si měla chodit v důchodkách a šourat se po ulici. Tak já musím říct, že pochopitelně mi to lichotí, jako to lichotí každé ženě, ale v té profesi je to dost často nevýhoda, protože oni řeknou, no to ona prostě na babičku ještě nevypadá, to vypadá moc dobře, ale na tu mladou už je zase stará. A já teď točím takové dva seriály, jeden v Brně a to točím s panem režisérem Filipem Renčem a je to detektivní seriál, jmenuje se to Hlava medúzy a já tam hraju profesorku umění, jsem úplně jiná, maminku Jitky Čvančarový, tak no. Si to představ. A musím říct, že jsem tam šedivé vlasy, brýle a vlastně, když mě viděl pan režisér, tak říkal, no tak to je dobrý, to je pěkná maska. Tak teď ti to věřím, že to můžeš i hrát. Řekl ti, teď konečně vypadáš na ta svoje léta. Ano, teď konečně vypadáš na ta svoje léta. Ne, Janíčko, to byla taková malá narážka, protože my víme, že zítra slavíš své narozeniny. Nebudeme říkat, kolik, 43. No, můžu něco říct? No, já jsem měla takovou tetu, která v 50 letech oslepla a vlastně byla neustále krásná, i když na sebe neviděla. Vždycky prostě měla někoho, kdo ji přišel učesat, kdo ji přišel upravit a ona měla ten hezký pocit. A sama ze sebe, že věděla, aniž se viděla, že vypadá dobře. A ta teta mi vždycky říkala, víš, Jani, prostě dělá to člověk hlavně kvůli sobě, ne ani tolik kvůli tomu okolí. A žena, když je krásná, tak je krásná celý život. Takže vlastně věk ženy od 40 do nekonečna, věk střední, věk middle age, takže vlastně mě bude zítra 40. Tak ty jsi chodila o dva ročníky níž ode mě, pro mě, já jsem to spletl. Janičko, tady je kytička, která ti ladí k tvým dnešním šatům, potlesk k tvým narozeninám a samozřejmě pozdrav vám všem, kteří posloucháte Dvojku Českého rozhlasu. Dnes blízká setkání z Radiokafé Vinohradská 12 a mým hostem je Jana Švandová, která je zítra 40 let. Děkuji za tu krásnou kytku. Jsme tady v Radiokafé Vinohradská 12, abyste si to dokázali představit. Po ulici kolem nás chodí kolem jdoucí, kteří se dívají, co se děje. Když zjistí, že tady sedí Jana Švandová, všichni chlapi si okamžitě přicházejí sednout. Dámy si dávají alkoholické drinky, protože mají trauma z toho, že nevypadají tak dobře jako tahle šťabajzna, která je zítra 40. Janičko, zeptám se tě teď a skromnost stranou. To je taková otázka na herečku. Většinou, když se někdo zeptá, řekne, ano, natočil jsem to hodně, odehrál jsem to hodně a tak podobně. Víš, co by mě zajímalo, na co jsi opravdu pyšná? Protože mnohdy se stane, že třeba herec odehraje inscenaci nebo natočí film, který prošumí, diváci si ho třeba tolik nevšimnou, ale ten umělec ho má rád. Na co z toho, co jsi udělala, jsi fakt pyšná? Myslíš film nebo divadlo? Cokoliv, já bych řekla, cokoliv, na co jsi pyšná? Já bych řekla, že mě asi nejvíc tak jako moji osobu i moji práci nebo moje hraní poznamenala inscenace v Karlíně Řek Zorba, kde jsem, byl to takový muzikál, a kde jsem hrála s Radkem Brzobohatým, Bubulínu, a myslím, že to byl jeden z mých nejúžasnějších zážitků, jednak teda hrát s Radkem Brzobohatým. A pak to taky bylo krásné, protože ta Bubulína tam vlastně ke konci té inscenace umírá a odnáší ji v rakvi. A já jsem si říkala vždycky, tohle je nejkrásnější smrt, jakou vlastně prožívám. Takovou bych chtěla někdy prožít, aby ti zpívali, nesli tě v rakvích a lidé ti tleskali. Takže to je to, tak to neříkám, že takhle bych chtěla umírat, ale vlastně to byl jeden z takových mých nejsilnějších zážitků. A když jsem v té rakvi ležela, jsem si říkala, zaplať pánbu, už to mám za sebou a zase z ní vylezu.
Počkej, to je fakt, dneska jsou na to i agentury, že si můžeš na internetu naplánovat svůj pohřeb, jako jakou chceš rakev, no, jakou chceš hudbu. To bych nechtěla plánovat, ale tohle byl takový můj osobní, můj zážitek toho prožitku, toho, co jsem prožila na té scéně. A potom vlastně, když jsem ležela v té rakvi, tak jsem si říkala, opět to bylo krásné, lidé zase tleskají. Počkej, herečky tvého typu bych se měl zeptat spíš na erotické scény, jako jak se točili, s kým se točili, no, a tak podobně. Tak, ale počkej, ne, tak o tom už jsi mluvila mnohokrát. Jaké to je pro herečku? Já si to nedokážu představit, jako, protože moderátor v rakvi běžně neleží, že? Jo, jenom ne. Až jednou potom nakonec. Jaký to je prostě lehnout si do rakve jako herečka? Já vím, že to je jako hra, ale prostě ležíš v rakvi. Máme hezký téma dopoledne. No tak to máme. No taky je to pochopitelně, když to bylo poprvé, když jsme to bylo první představení, tak je to takový nepříjemný pocit. Říkáš si tak teď jenom, aby mě z ní už vyndali. Ale pak vlastně, protože vždycky to bylo na konci té inscenace, tak když jsem tam ležela a slyšela jsem ten potlesk, tak jsem z toho vlastně měla radost, že se to povedlo a že ty diváci tomu věřili, tomu příběhu, co se tam odehrálo, tak asi takhle bych to řekla, ale jinak jaký je to pocit, vždycky seš rád, když tě z té rakve vyndají, že jo? No, a můžeš zase znova chodit a funguješ. Až jednou potom už to nevíde. No pak už ti to ale, může být jedno, tak už obraťme list. Obraťme list. Když to otočím, je naopak nějaká role divadelní, filmová, televizní, které si nepřikládala zase takovou důležitost a přesto ti někdo pořád připomíná a řekne, je, my jsme vás viděli v tomhletom a ty si řekneš, že to byla jenom taková věc, kterou jsem natočila jako mimochodem. Jako, já si myslím, že musíš ke všemu přistupovat, co děláš pozitivně a že to musíš mít rád. Já nemůžu říct, že tuhle roli jsem hrála raději, tuhle méně raději, ale jako co mi bylo třeba nepříjemné, když jsem hrála v takovém seriálu pro děti Křeček v noční košili, kde jsem hrála takovou zlou paní Křečkovou, ještě s panem Satinským, a tady, který mi hrál manžela. A když jsem přišla do metra, tak děti na mě pokřikovali, je, hele, Křečková, to je ta blbá Křečková. Jo. A takhle, tak to bylo nepříjemné. To mi bylo nepříjemné, ale jinak mě se nikdy nestalo, že by někdo na mě nějak negativně pokřikoval. A je mi vždycky příjemné, když za mnou přijdou diváci nebo přijdou lidé, kteří mě potkají, říkají, paní Šlodová, my vás máme rádi, vy se nám líbíte jako herečka. Ne jako žena, jako herečka. Ale počkej, ale zase, když přijde chlap a řekne, vy se mi líbíte jako herečka, tak to bys byla radši, kdyby řekl tu šťabajznu, ne? No, tak teď už se mi to tak často nestává. Ale musím ti říct, ještě teď jsem si vzpomněla na jednu takovou příhodu. Když jsem byla mladší, tak jsme seděli s kamarádkou v nějaké kavárně a já šla na toaletu a vycházím z té toalety a před tou toaletou mě začal jeden muž, jak se říká, natírat. Jako, říkal, paní Švandová, tady je moje telefonní číslo, já bych se s váma strašně rád setkal, nešla byste se mnou na skleničku. A to ti mi přišlo tak jako absurdní, že si někdo s tebou dojednává rande před záchody, před toaletami. Že jsem mu řekla, prosím vás, radši ne. Proto jsi byla před vysíláním třikrát, ty jsi čekala, ano, že tam někdo bude. Já se teď nebudu dívat do svého bodového scénáře, protože tady mám poznámku, abych se zeptal na roli, ve které já jsem tě zaznamenal úplně jako první a když jsem tě miloval. Podívej, tady to mám připsáno rukou, Křeček v nočním košili. No, to nebudu. O tom se nebudu zmiňovat. Dámy a pánové, milí posluchači, vy, kteří jste přišli sem do Radiokafé Vinohradská 12, posloucháte Dvojku, Český rozhlas a mým hostem v Blízkých setkáních je dnes Jana Švandová. Všichni diváci, kteří jsou tady, jste tady pořád? Ano. No, ano, hezká odpověď, jsou tady. Jsou tady, dámy i pánové, pocucávají letní drinky, což se mi moc líbí i teď dopoledne. Vy, kdo chodíte po Vinohradské, přijďte samozřejmě za námi. Já nevím, Janičko, jestli to sleduješ, jestli máš šanci se tam dívat. Ano, Jana Švandová pro vás, kteří jste přišli později k rozhlasovým přijímačům, že se občas chlapi zastaví a tak jako kouknou, že tady sedíš, mrknou na tebe cudně a řeknou si je. Vnímáš to nebo ne? No, já jsem si toho nevšimla, když tak na mě mrkni. Já se ráda podívám, jak vypadají. Jo, tak, jestli koukaj na mě nebo na tebe, ale... No,
Nevím. Pozor, ale ne, to je zajímavé téma. Teď jsem si chtěl povídat o něčem jiném, ale k divadlu se vrátíme až potom. To vlastně mi nádherně nahrává, protože vám dospíval Jaromír Majer, že? Idol mnoha dam, druhý manžel Evy Pilarové. Ano. Co ty a chlapi? A víš, co by mě zajímalo? Ty jako odbornice na chlapi. Máš doma teda jednoho už jak dlouho? No, už přes 20 let. Už to nebudeš? Ne, už to měnit nebudu, ale měnila jsem to třikrát. A můj současný muž je můj třetí manžel. A můj spolužák Jirka Bartoška, s kterým jsem vlastně studovala v Pardubicích na Gimplu a pak jsme byli společně na JAMU, tak Jirka vždycky říká, jak herečka se může rozvést s plastickým chirurgem, s filmovým producentem a veme si developera. To je největší blbost, jakou herečka může udělat. No, protože plastický operace už má hotový, natočila filmy. Počkej, to jsem neměla, ale jako nemůžu k němu jít, protože by ze mě určitě udělal ten plastický chirurg někoho jiného. Že by se na mě vyřádil. No, to bych nešla. Dal ti do narkózy a udělal z tebe nějakou takovou jako... No, nějakého Quasimoda. Nebo by ti udělal obličej úměrný tvému věku, to by vypadalo strašně. To by bylo. Myslím, že by to udělal rád. Ale počkej, změnili se muži z dob, dejme tomu, 60., 70., 80. Dneska jsou takový ty vysportovaný, takový ty, co já nejsem, jo? Takový ty svalouši, co si koupí o tři čísla menší trička, praská to na nich nagelíkovaný vlasy, takový ty šampóni. Líbí se ti to, anebo spíš takový jako chlapák, který, já neříkám, že zrovna přijde zle. Já vím, co myslíš, ale já ti musím říct, že já, když se seznámím s nějakým mužem, nebo když jsem se seznamovala s nějakým mužem, tak mě nezajímá jeho tělo, ale mě zajímal jeho smysl pro vtip, pro humor a jeho inteligence. A pravda je, že já, když jsem se s někým seznámila, tak nejdřív jsem se mu podívala na boty, jaký má boty, a pak jsem jela až nahoru. Muži to mají trošku jinak, že jo? Ty se dívají ženám ne do očí, ale dívají se... K těm botám ani nedojdou. A vždycky mě tak jako uchvátil muž, který měl ohromný smysl pro humor a často si uměl udělat ze sebe legraci. Jo. Teď se mi úplně jsem se orosil, protože tyhle ty boty jsem kupoval a jsou hezký. Jsou hezký, ty jsou moc hezký. Ty jsou moc hezký, to se ti povedly, takže ty seš v pořádku. 299 korun, já ti pak řeknu, kde. No, tak ty seš ale v pořádku, ty bys obstál teda. Jo. Ne, počkej, tak většinou muži se samozřejmě bojí oslovit dámu, která má takovou pověst toho sexy idola. No, tak... Co funguje? Opravdu jako, teď na tebe chlape, klepe nějaký chlap, podívej se, ano. No, a... ten je docela dobrý. Jo? Jo. No, ale šel dál na metro. No. Ale... Co jako zaujme, když bych opravdu, kdyby si nebyla vdaná šťastně a chtěl bych mít šanci, co udělám? Koupit puget a jako, jak ukážu svůj vtip? Jako řeknu, dobrý den, paní Švandová, řeknu vám vtip, no, přijdou dva. A ne, řeknu, jako, ne, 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 tak dneska by to bylo už trošku jinak. Dneska bys mě nejdřív, když bys mě oslovil. Ano. A tvá otázka by byla trošku vtipná, nějakým způsobem by ses mi líbil, tak já bych řekla, tak jo, tak mě pozvete někam na dobrou večeři. Jo, ty si o to takhle rovnou řekneš, jo? No, já bych si to řekla takhle. Já bych řekla na dobrou večeři. No. A u té večeře, u sklenky dobrého vína, bych poznala, jaký jsi během toho dialogu. A jako když by to nefungovalo, tak odejdeš, anebo potom si to domluvíš dál? No, pak bych řekla, nezlobte se, tak to zaplaťte a já už půjdu. No a ta první oslovující otázka, teď se tedy ptám za všechny muže, kteří mají ve svém okolí nějakou takovouhle jako nádhernou vámu, jako co bych měl říct? Já ti řeknu, tak já nevím, jako kdyby jsi mě potkal na ulici, tak to bych se s tebou asi nebavila, to by muselo být třeba někde. Kde? Třeba v nějaké tady. Společnosti. Ale... Ne, já myslím v nějaké společnosti, kterou ty by si byl součástí. Ano, že? Jako kdyby si byl úplně někdo cizí a oslavil mě, tak to bys neměl úspěch. Dobře, tak je večírek když... a koukám, je tam Švandová, tu chci klofnout. No tak by si přišel a řekl by si, dobrý den, já jsem Aleš Cibulka. Ano.
A rád bych si s vámi popovídal, rád bych vás pozval na skleničku mužů. A já bych řekla, podle toho, jak by ses mě líbil, jak bys mi byl sympatický, tak bych řekla ano nebo ne. To by záleželo už na tobě. Teď se mi vybavila otázka, promiň, kterou jsem nedávno řekl jedné své sousedce. Jeli jsme z 5. patra dolů, ona jela ze 6. A protože jsme jeli spolu těch 5 pater, tak jsem chtěl pronést něco jako velmi inteligentního. A jak jsme jeli do toho přízemí, ona ze 6. a z 5., tak jsem se tak jako ucudil a řekla jsem, tak jedete dolů? To si musela říct, to je ale vůl. No. Nenechala se nikam pozvat. Dámy a pánové, milí posluchači, dnes tady v Radio Café je naším společným hostem blízkých setkání Jana Švandová. A mě je velkou ctí, že vlastně mým prvním hostem v tom záskoku je Jana Švandová, která zítra slaví své 40. narozeniny. Ano. Janičko, tady v naprosto nabitém Radio Café na Vinohradské 12. Zvu vás, ještě máte pár minut na to dorazit, anebo samozřejmě každý čtvrtek, ne do konce prázdnin, ale vůbec neustále. Víš, co by mě zajímalo? Bavili jsme se o těch mužích, já bych se teď mohl zeptat samozřejmě na tobě blízké chlapy, na Karla Heřmánka, na Jiřího Mencla, Pavla Zednička, pana Bartošku, Bolka Polívku, ale zajímá mě jinej. Zajímá mě jinej, se kterým ty jsi měla šanci se setkat. Já teda taky, i když jsem seděl jenom v hledišti a on byl na jevišti. Vím, na koho narážíš. Charles Aznavour. Ano, Charles Aznavour, ty jsi s Aznavourem hrála v Angelíně hlavní ženskou roli. Ano, ano. Jaký to bylo setkání? No, musím říct, že než jsem tuto roli dostala, tak jsem musela absolvovat konkurs. A podmínkou nejenom toho, že to musím dobře odehrát, bylo i to, že musím nějakým způsobem být starší. Protože když jsem dělala první kolo toho konkurzu, tak oni vlastně poslali tu nahrávku panu Aznavourovi a on říkal, no ona by se mi docela líbila, ale ke mně přeci jenom už vypadá mladě. A já bych chtěl, aby vypadala staře. A takže oni mi řekli, máte na to měsíc, tak něco dělejte ze sebou a trošku zestárněte. Ty dietářka, cvičitelka, yoga, no, všechno ne. K ničemu. No takže já jsem začala chodit na flámy, rozumíš? Nespala jsem, pak už jsem byla úplně vyřízená a šla jsem znova na ten konkurs, tak oni mě natočili a pak mi zavolali a říkali, ano, pan Aznavour to bere. Já myslím, že jako řekali, to, teda ta je mě. Ta je pro mě moc stará, vyberte jinou. No a teď no, to setkání. Teď ještě musím říct, že se vracím zpátky k těm mužům, na které jsi mě ptal o Aznavourovi. Vlastně se povídalo, že to je, i když je to malý muž, takže to je muž velice charismatický a sexy a že mu žádná žena jako neodolá a neodolala. Tak já jsem si říkala, Ježíš Maria, no to bude třetí rozvod. To teda, jestli mu neodolám, no to bude průšvih, že jo? No a vyměnila teda developera za Aznavoura. Tak to no, zase jako no, tak to nebylo špatný. No a pak, když jsme se setkali, tak musím říct, že to bylo, byl to pro mě ohromný zážitek vidět tuto osobnost a vědět, že s ním budu točit film a že s ním budu hrát, ale přeci jenom on byl starý jako můj tatínek, takže to už jsem si říkala, tak to už asi opravdu ne. A to natáčení byl pro mě velký zážitek, měla jsem tam krásnou roli, díky tomu, že jsem kdysi se učila francouzsky, takže jsem tu francouzštinu mohla použít a hrála jsem tam českou taxikářku, vyléčenou alkoholičku. Jo, vylečenou, proto teď taky ty flámy, ožila, no, úplně ožila. Proto ty flámy musely být. No a on vlastně přijede jako do Paříže a z Paříže do Prahy a hledá svoji ženu a setká se s touto taxikářkou a vznikne mezi nimi vztah. Takže o tom byl ten film, tak jenom tak krátce. A co bylo teda pro mě docela zajímavé, my jsme točili na Petříně a tam jako Češi ho moc nepoznávali, ale pak přijel takový zájezd Japonců a ty tam normálně skákali, běhali s papírkama a podepište se nám, tak to je zajímavý, že v Japonsku byl známější než tady u nás. No. Jo, to je ale zase zajímavý. Tebe může potěšit, že na Petříně jsi byla známější ty. No, tak to jo. To jo. Dnes v přímém přenosu z Radio Café tady na Vinohradské 12. Nejsme tady sami, ale je tady, řekl bych, a mám z toho ohromnou radost, narváno. Ano, vy můžete opět stvrdit svým potleskem. A teď, to je zajímavý, že
Jak vám mizí ty skleničky těch drinků, tleskáte čím dál tím víc. Je mě škoda, že jsi přijela autem, viď? Taky by si dala taky bych něco si dala kampáry, já mám strašně ráda kampáry, to mi připomíná léto, takový jasně. Letní drink. Já tady nenápadně celou dobu neříkám, co holky pijou, aby to nebyla reklama, možná když to řekneš po třetí, no, tak mě vyhodí úplně. Ale... Bavili jsme se o mužích, bavili jsme se o Aznavourovi. Další tvoje láska, a na to bych se rád zeptal, je samozřejmě divadlo. Je samozřejmě divadlo oproti filmu, inscenacím, televizi. Pokud bychom se na tebe chtěli přijít podívat, a teď si někdo řekl, hele, on tam pořád říká, jak ta Švandice vypadá výborně, jaká je to šťabajzna, kam se na ní můžu přijít podívat? No tak já hraju v několika divadlech. Musím se vám přiznat, že dneska mám první představení v Chotěboři, kam jedu večer. Po vlastně 4 měsících. A mám z toho docela nervy, protože většinou, když máte prázdniny, tak to jsou tak ty 2 měsíce, kdy se nehraje, někdy je to 6 neděl, protože teď už jsou docela i letní představení venkovní vlastně dost často, ale hrát po 4 měsících, po tom vlastně, co jsme všichni prožili, tak se toho docela obávám, budu mít asi velké nervy, ale já se znám, já to zvládnu. Takže k tomu, kde hraju a kam bych vás ráda pozvala, tak moje taková jako domovská scéna je divadlo Bez zábradlí, kde hraju v několika inscenacích a právě dneska hrajeme představení Blbec k večeři v Chotěboři. To velice pěkné představení, které režíroval pan Mencel. Počkej, promiň, skočím ti do řeči. Jak dlouho už Blbce hrajete? Blbce hrajeme přes 20 let, 22 let. Je to normální, to je, protože tohle je inscenace, která je opravdu naprosto legendární. To přece není normální, ale je pravda, že u Heřbánku se tohle to stává, že když už se něco povede, tak se to hraje. Ano, a jsou to hlavně inscenace pana Mencla, které hrajeme opravdu dlouho, bez roucha taky hrajeme přes 20 let. A je to fajn, že vlastně jsou to představení, v kterých můžete stárnout a můžu to hrát i jako stoletá babička nebo stoletá mladá dáma, takhle no, bych to už řekla. Už i v té rakvi, ano, jak si vyprávěla, to už ano, máš nacvičeno. Ano. Takže to je divadlo Bez zábradlí. Teď v létě, s kterým budeme jezdit v létě po letních scénách na Moravě. A dále hraju v divadle Kalich, které má představení teď v létě pod Žižkovskou věží. Potom hraju na Fidlovačce v představení Sugar, v divadle Kalich, které je to představení Lakomec, a kromě toho ještě hraju v divadle Radka Brzobohatého. Takže těch představení mám opravdu hodně a jak se teď všechno přesouvalo vlastně na podzim, protože jsme v kamenných divadlech nemůžete hrát, až vlastně se může hrát teď od září. Takže těch představeních mám opravdu hrozně moc, mám jich přes 20 v každém měsíci, takže se asi uhraju a nebudu mít bohužel čas na moje vnučky, které mám strašně ráda a které hrozně ráda uspávám a vyprávím jim takzvané veselé příběhy, co se mi během dne přihodilo a oni to milují a vždycky se hrozně nasmějeme, pochopitelně si ty příběhy vymýšlím, takže nebudu mít na ně tolik k času, ale nedá se nic dělat, protože já tu svoji profesi mám ráda a nedovedu si představit, že bych opravdu seděla doma a mám teda na to už ten věk, těch 40, jak ty říkáš, ano. Že bych teda seděla doma, pekla buchty a štrikovala. Já jsem velice aktivní člověk a prostě bez té práce, kterou mám ráda, bych si ten život nedovedla představit. To je krásný. Ano, ne, to je... Chtěli jste zatleskat, samozřejmě klidně můžete. My diváci jsme rádi, ale úplně poslední otázka. Ta tvoje kariéra je samozřejmě velmi úspěšná, úžasná, natočila si 10 filmů, inscenací, odehrála, já nevím, kolik divadelních premiér, hrála si s Aznavourem, natočila si Křečka v noční košili. Nikdy tě nenapadlo říci, hele, už jsem to všechno udělala, už budu opravdu jenom ta babička a vybodnu se na to, když už jsem všechno udělala, věk na penzi už mám. No, musím se přiznat, že teď během té doby koronavirové, kdy se opravdu nedalo nic dělat, tak jsem si říkala, mě by to vlastně nebavilo, já bych byla hrozně nešťastná. Fakt jo? A čím to je? Cože herečku, že dneska jedeš do Chotěboře, sednete si do auta, pojedete takovou dálku, budeš se trmácet, pak hrát. Co je to, co tě na tom láká? To přece není ta děkovačka, nebo ten ansámbl, to setkání? Je to takové...
tvoje naplnění, to je blbé říct naplnění života, je to něco, co máš rád a co chceš dělat. Jako, a láká tě na tom, láká tě to, že tě to baví. A že jsi i s lidma, které máš rád, že vidíš ty diváky, kteří ti tleskají, že prostě máš pocit, že ta tvoje práce není zbytečná. Moc ti děkuju. Moc ti děkuju za to, že jsi udělala čas. No a vy, milí pánové, pokud jste nás poslouchali, slyšeli jste recept, jak zbalit Janu Švandovou? Čili můžete to zkusit hlavně vy, Schotěboře, dneska večer. Třeba to budete vy, ti blbci k večeři, se kterými potom zajde na něco dobrého. Dámy a pánové, dneska v Radiokafe paní Jana Švandová tady v blízkých setkání. Děkuji ti moc. Já taky děkuji a těším se na vás, že vás brzo uvidím v divadle. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.